Ale my dva, jak jsme tam byli předtím s tou Borkou, my jsme hlavně byli dva lídři, že jo, takže my jsme se boostili navzájem, ale bylo to úplně hovno. A proč všichni typci hrajou toho Puppeta? Já nevím, já jako reálně nevím, já nevidím důvod, proč ho hrát, já hraju ty skleďáky vždycky. Ale podle mě je to proto, že oni viděli seriál, oni byli v seriálu totiž. Ten zbytek byl jenom ve filmech. Že oni prostě jsou zoomeři a hrajou to, co znají. Počkej, já jsem ten borec ani jednoho neposednul. Jak se jmenuje ten seriál? Ash versus Evil Dead. A jak je to starý? 2015. Chci vezmi si tu Borku, toho supporta a můžem. Something is out there. Something that forced its way into our world. Máme tady Ashe, vole, Variora, Ashe toho, Huntera, nebo to je support? Je nepoznat teďka. Jeden je Varior. Na Netflixu to není, že? Jeden je Hunter asi, že to? Na Netflixu to není, že? O, já nevím vůbec. A tak to najdeš na prostě sleduj seriály IO, nebo jak se to jmenuje. A hlavně si vyběr tu Borku, protože jinak ti to vezme tu defaultní a nemůžeš to potom píknout, jak vyprší čas. Graham? No? I know someone's out there. I heard you down in the cellar. To je nějaký etický sráč prostě, no, nesnažím. Počkáte, hrozně silný, jak ho máš prostě zabít, to nezabiješ. No, tak ty ho zabiješ, jenom on prostě si dal všechny svoje pointy do toho bossa, takže my jsme tam udělali chybu, že jsme s ním fightili. Prostě měli jsme zdrhnout hnedka od toho bossa. On tím pádem neměl vůbec vyupgradeny jakoby portály a trapky a všechno. On si dal všechno do bossa a prostě si počkal, až tam přijdem. Je. No, paráda. Listen closely. This is Professor Raymond Milby, Department of Ancient History. I know now that nothing can remedy the atrocity I've unleashed, but I believe I can stop it. Follow these instructions. The first step is to gather the pieces of a map that you'll find nearby. The map will reveal the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger. Tak tady jsem na baráku, to není. Oho, no medication time. I feel pretty good. Ah, nice. The survivors have acquired the first piece of the map. Take heart. Harryho domek. Harryho domky. No. A to je ta lokace další těžký. Viděl jsem asi silný. You know what I call this? My hole puncher. Hey, see what I did? Still got it. A tu motorovku nikdo nechce? Se ne, jako.
Ah, I feel better, stronger, faster. Je daleko, vole. Pojebaný portál. A bacha, máte ten, máte fír velký. Kde to? Kde jste, vyjedete autem? Mhm. Aha, jestli to pro mě skočit? A já mám u sebe borce. On, borec je u mě, jeďte do prdele. Však jo. Tell your buddies to stay away. Tenhle portál jsem viděl, jenom jsem nežel retardovaně vlazí. This is not my first rodeo. A ty trepky se dá jako spotnout, protože tam je takový prostě oblak ve vzduchu. Mhm. Hope you took your vitamins. It's time to dance. Your team now holds another piece of the map. Nice. Keep it close and continue. Okay, then does she? Till the wheels fall off. Oh, there they are. Ash incoming. Tak tam už video. No, vy zase jdete autem, že? Máte nějaký bodec jde autem. Damn you to hell. Time for a dirt nap. Kicking evil in the nards. Kde je ten borec, co tady píská? Já, je tady, máme tady mapu, máme tady pískala. That'll teach you. The heroic survivors have gathered the final piece of the map. Make haste to the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger. That, my friends, is easy. You're welcome. Já jdu Anton Dagger, jo? Jo. Jste se mnou, nebo tam by celo? My tam přijeme, já tady jenom jako chci, aby tam bude šel s námi. A oni nejdou, já na ně seru. Já jdu tobou. Support a leader, vole, to určitě dáme spolu.
Tady pěkné auto, ale... Ej, mně se líbí hrozně kopí, ty vole, má dobrý kombo. Jo, jo, kopí je fajn. Collection of the Kandarian dagger has begun. This represents a grave threat to the evil dead. Be prepared to do battle. Jeden pískáč. I'll split you down the middle. I want to die. No, tady má ty portály hodně, hodně na jeter. Mě pozesnul. Zel. Bacha. Že zabij. Tak proč? Kámo. Kde je ten zbytek? To jsou ty retardi. Ej, on má auto jim, ne? Nevím. Jak dlouho tě ještě bude posazovat, vole? Já nemůžu dešovat, mi to nejde prostě. On tě zabije, ale. No, jsem si všiml, vole. Co to je, rofíči? No, dobrý už. To jsou ty dva retardi, prostě. Já to nevím. Já to nevím, že to nevím. I'm not even winded. Well, maybe. Ještě lepší zbraň, vole. Silnější, teda mám hrozně slabou. No. Chtěl zbavit Fearu. To je Elite, že? Jo. It's gonna hurt you way more than it's gonna hurt me. Jsi to nevzal ještě? Já jsem to vzal, to už se pikuje, ne? Aha. Ne, nepikuje. Tak to? Jaž. Initiating a period of battle. Co jsi to vzal dávno, víš? Já taky jsem si myslel, že jsem to vzal. Ten písnička zase. Já mám náboje, ale! Děkuji, já nedávám nejvíc, víš tě skotné s tom. Stay close and hold your position. Close ranks, people. We got wounded. Aha, on je tady boss hnedka. Tak fany. Tak prostě zase retardí si tam někde vole dělají hovna. Pane. GG no. Sračka, idioti. Je tady čest něčím? Že bych jim vynadal? I'm not your hero. Kde je prostě prožil tak do prdele? Já nemůžu hledat ani mapu radši, abych se podíval, kde je. Aha, oni, tam, oni berou ten papír. A proč, vole? Můžu se nějak hýbat nebo něco, nebo jako... Ne. Nemůžu nic dělat, aha. No, tak... To nevím, no, co teď já budu dělat. Ona jsme to neměli brát, jo? No měli, to jako... To by bylo... Jediné, co měli špatně, bylo, že prostě jsme se rozdělili. A to už je jako asi jedno, jestli to byla naše nebo její chyba. Ale prostě nemělo se dostat. Ne, jsme počkali, až to vemo a přijel za náma, ne, za to díku. No, oni by to nevzali, ale. To je to, že to vemeš, je jedno. To nic neudělá, ono to nespavnuje další enemáky. Ale prostě to, že jsme se rozdělili, je problém. Prošel teda po nás, když tam byly tři. Teda další dva.
No, protože jsme to prostě byli blíž u něj. On teďka, protože víš co, on zabil nás dva a teďka prostě půjde zabít tam ty dva. Mu je to jedno. Tak jasně. On to stíhá prostě. Hey, will you do a guy a solid and save his soul? Tak nejlepší ty meti. No jo. Já už nedával žádný damage, víš, jako slivcu maně. Jak jsi zapor, no jako. Ne, jestli to udělají soborci. No to možná jo, ale já se moc nebavím, protože když tady ležím mrtvý. Taky ne, no. Ne, ležíš, ty letíš. No, ke všemu. To jsi duše. A jim to pak daj, že? Dej se mnou nebo jak? No, jo, tohle si byl, ten barák si proudil? Ne. Já čekám na ty typky, až přijedou. A tak barák můžeme vylutit, víš co, mezi tím. Ale já nevím jaký. No ten vezmeme i teďka, ten jakože, jako vylutit, prostě víš co, že vezmeš ty věci, které tady jsou. To je něco? Tak už se dává dobrý damage. Okay, Cheryl, now let's banish evil. Tam jsem byl, že jo? Aha. Tam jsou, ne nejsou? Tak dlouho trvá. No, ale oni se prostě face and farm, nejdou za náma. Určitě počkáme, no, nebudem o sobě zbytečně dávat vědět. Pro nás ten borec ještě nepřijde. Budem v tom bráku, jo. Úplně můžeme jít tam k tomu jako, to je asi jedno. A ještě bych to nepikoval. Collection of the Kandarian dagger has begun. This represents a grave threat to the evil dead. Be prepared to do battle. But Ellie Della was there. Jsi něco toho pletneš tu? A boss už tady je! Jde do mě, hello, help! Pomáhám ti. Tak dík, že jste mě nechali zabít bossem. Taky zabije, že? Čev. Ten boss je cool, hej. Yeah. Aha. Mám prostě obrovský meč. Jo. Aha, co dělá tady ten? Co to je tady to? To ale. Podle mě GG, že jo? On your feet, stick with me. Bag and bag. Man, I must hold the ball. No, no si prohráli. Jak máš zabít toho bossa jako? No musíš mu dávat prostě damage, no. Čiže dívej, co dělá.
No, jo, no. Tak on dává rozný damage s tím mečem. A má životu, ne hodně. Já nevím jak ty, ale já jsem neměl žádnou jinou jako lepší zbraň, já jsem měl prostě jenom šedé zbraně. Zahrali jsme. To seal the breach is irreversible. The world of men will cease to exist. Já nejsem v ničem nejlepší, to je hruza. To ještě musím nějak vylepšit. Ani nevím, jak to funguje, ten... ty démon, já ho moc nepochopil ještě. No, to by si za něj musel zahrát asi, abys to pochopil. Přijde hrozně silnej. No jak kdy, ale tak víš, že někdy jsme ho prostě rozbili jak nic. Tady ten byl nějaký afetovaný. Jsi tam dal dobré upgrady. A jak uděláš, aby se neupgradoval? No, neuděláš. On se upgrade, on prostě jako časem získává levely a čím víc má levelu, tak tím je prostě silnější. Ale mě hrozně moc levelu mě přišlo hned. On byl hodně, no. Nebo tam měl dobrou kombinaci. Hail to the king, baby. Evil is about to have a really bad day. Já si ho nemůžu vzít, už mi ho vysral, aha. To je zmrt, kámo. Tak já si vezmu tu borku, tu hunterku. State police. If you're dead, get back in the ground. There's more out there than any of us realize. Když Borec mi zebral lídera, tak si musím vzít ty vole borku tady. Neudělám nic. Kulol, má to černošku. No mám já, no. Nemáš. Mám. A proč si bereš? Protože on mi vzal toho Borce. To je dobré, no. Ať máme aspoň jednoho huntera, tak toho beru já. Přes kdo čekáme? Na toho huntera čekáme, nebo jakože killera. Co dělá, vole? Je AFK nejspíš. Nemám vůbec zlučit, ale v té hře. Prostě budeš jenom běhat a jako sbírat věci.
Nice. I don't have much time, zombie. So listen closely. This is Professor Raymond Nobe. The following are steps to be taken in order to dispel the Kandarian demon. Deviate from them at your own hazard. On to lívnul, kámo. O to kiklu zájem. Search nearby for pieces of. Dostanu XPček za to. Minimálně XPčka za vítězství bych mohl dostat. Hey. Ty, já jsem kočka, že? No jasně. No, ty vole, dobrý. 500. Vidíš mě prvního, nebo koho vidíš prvního? But if by some chance you have, you have an old man's eternal gratitude. Tak 200 XP, že jo? No jo. Lepší jak nic, jako level z toho asi neuděláš, ale... No, dobrý. No ne, no. Aspoň zahrou zase za Ashe, ty vole. Jo. Level 6 už. Nice, nice. Ty? Já jsem 9. Jak to? Ty jsi to hrál už víc? No tak já jsem hrál za killera. Včera, jak jsem to stáhnul. I know someone's out there. We shall battle for our very souls. I won't let you down, man. Nemáme Huntera žádného, nevadí. Budeme prostě meléčkovat, no. This is Professor Raymond Nobe. Zase ty vole. That I am the wretched soul responsible for awakening a Kandarian demon. I beg you to perform the following actions in order to prevent its further spread. There are several pieces of a map hidden nearby. Gather them to ascertain the location of the lost pieces of the Necronomicon and Kandarian dagger. You'll need them. Ne, Broka je lepší. Finders keepers. Your group has found the first hidden piece of the map. Keep moving and find another. I'm hunting knife, let's go. Nice. Time for a dirt nap. What? You never saw a guy with a chainsaw hand before? Uh-huh. Ah, modrá motorovka, děkuji. Mám hrozně moc healu. Tak lepší než nemít žádný. Čo chce dobře? No jo. Já třeba totiž jich moc nemám. Já ti ještě tak dám. Jo, to bude žádný. Ale mám skill na healování, že jo, takže to je. Aha. A tak kdybych ten skill neměl.
A už všech nemůžu fyzit víc, no, mám 6 maximálně. Ty vole, 6, to je hodně. No. A 4 omelety. Jsem na útěle, joca. To bys nemohl nějaký gifnout teda. Faster. Co ti dám? Kdo nám má tady? Ti vyloutím to na dom, že jo? Jo. Má zabavně zombie, že jo? Čekám dem, Clara Pond. A tady hlavně za mnou, vyráš ty věci. Vlastně nemusíš. Another piece of the map has been collected. Your group is making progress against the dark spirit. Stalo by se to našli, nice. Jo. Harryho domy? To je u toho týpka, ty vole, zas. Yeah, I'm on my way now. Tak, máme jít k... Kámo, on tady bude znechal 4 level upy prostě. WTF? Já nešel žádné, no. No, kdyby se dali dropovat, tak je dropnu, ale nedaj se, no. Dole vlastně to, co máš to číslo, to máš tam dvojku, ne, myslím, dole uprostřed. Čo, typek dá jiný home run, no? Máš tam to číslo? Dole? Co? A dole, uprostřed obrazovky máš takové číslo, myslím, že tam máš dvojku. A? A? Nevidíš to? Uprostřed dole. Jako dvojku, no. Tak to je level toho, toho jakoby enemáka. Jsem zjistil, no. Jseš ty? No jo. Jsem myslel, že když to nějaký ten talisman, aspoň jeden, tak by se mi to hodilo. First aid. No, jo. Jo, ale tyhle už nemůžu, já potřebuji talismany. Či? Já jsem mám použil jeden. To nevadí, ona mi to doplnilo. No, já vím, no. Můžu si ty zápalky. Máme ji tam dolů, no. Co mě buffuješ vlastně? Já ti dávám, že máš méně fíru, máš větší damage a dostáváš menší damage. Ale zbor se dropnul amulet. Medication time. Your group now holds the final piece of the map. The lost pages of the Necronomicon and Kandarian dagger are within reach. My plan will only succeed with these items. No tak počkej, uvidíme kam provoně. Podle toho bych se rozhodnul. Oni vole lutou, nebo já nevím. Ale času je dost, ještě 23 minut. Bych klidně šel ještě taky lutit. Jak to, že máš těch shieldů? No, protože mi podropovali ty upgradey, tak jsem je dal do shieldů. Protože já reálně 3, 6, 9, já jsem už dostal 11 těch pitíček. To padá z těch truhel vždycky. No jasně, no, já se nevěděl, co dá vylepšit.
No tak za ty pitíčka to upgradeuješ, když dáš tabulátor, ne? Tam máš? Já se to dám do damage, že jo. Tak, no tak to jako taky není špatné. Já se jdu mrknu na tu motorovku, za kolik je. Hej, po mně jde bozele! Tak uteč. Jsme daleko, ale už jdeme na pomoc. Dobrý, slabý. Je červený boss, ne? Tak na půl, jak kdy záleží. Jak na půl? Protože ten červený je, když to posezne někoho. Jako by byl červený, no. Tak to znamená, že někoho poseznul. A proč to dělal? No, protože to potom ta jednotka dává větší damage a má víc HP a větší defense. Je to prostě jako lepší ta jednotka. Vlastně, no. A bych taky udělal. To prostě vyplatí. Už tady spawnuje portály, no. Okej, okay, tady vidím. Aha, on tě poseznul. A on nechápe nic, neví. Sice se mi ubral, aniž bys se mohl ovládat, tak se mi ubral jeden štít, ale já to přežil. Nejdeš do auta? Jako sek. To bych tě nerad přejel právě. To by přednal. Sice je to kousek, ale autem je to menší kousek. Well, I hope you took your vitamins. It's time to dance. My wretched life is over. I've been shot. Your team has awakened the lost pages, striking terror into the black heart of evil. Expect resistance. That, my friends, is how we do. You're welcome. Get away! To fakt má ohnivý meč? No jo, jo, tak to je jako schopnost té postavy. Je tady elita taková. Jebu ho brokou. Je to jejich vybuchování. Ještě tak si dej a talismany si máš. Nemám, že jo. Ale můžu dát healu. Oh yeah, lifetime of picking evil. Back to the deck. You have procured the lost pages of the Necronomicon. Okay, then. The power of the book is within reach. Jo, já jsem vlastně často, že to... Jo. Jsi nemáte šildy, že? Nemám žádný. Ale tady by mohl nějaký ležet na zemi, se podívej. Náboje. Matchlocky. Tak jedem nebo jak? Tady je jako modré kladivo, to fakt nikdo nechce? Já to chcu. Chci ho vem? Modrá je lepší než šedá, že jo?
supposed to use this? Tady. Dík. On teprve level 9, on je špatný ten. Po touhle dobu, jak mám většinou tak 20 level. A co dělá ten typek, co řídí? Nevím, co dělá. Nejseš to, že ne? Rozhodně ne. To je skoro, ale to vybouchlo. Mám čekovat. Myslím, že ani nemůže vyvolávat jakoby toho svého bossa, že on se může jenom převtělovat, dokud není level 10, takže zatím jsme v pohodě. Co tady tohle z toho týče? Jaký barák, ty vole. Já ti říkám, že to auto je chvilku bouchne. On to posednul, to auto, to je idiot. No, ale nemůže nic dělat, když je takhle staknuté, že jo. No proč by to dělal? On to auto může posadnout na přejety s ním, třeba. Teď posadnul mě. Máš velký fír, ty vole. Jde sem do auta, vysvěrte se na to. Že desítka. To nevadí. Aha. Take a look at this. Crash test. Co dělá ten kokot? Okay, tady bude hodně trepek. Pokládám, co jsou trepky? Co? To jsou trepky. No to jsou ty portály, to jsou, trepka je jakoby portál, který je předvytvořený. To je co? To jakoby se triggerne, když k tomu přijdeš. Portál. Dala ti to fear. To tak na to vždycky někdo vyskočí. On to jenom posednul. A proč se nespawná? Třeba to nemá jako zakoupené ten skill. Nebo jakoby vylepšené. Ten skill si musí totiž jako vyskoumat taky. No, vyskoumat prostě. Za toho démona ty jakoby za to, že strašíš lidi, dostáváš prostě levely. A za ty levely máš jako upgrade pointy. A jeden z upgradeů je, že si máš portály prostě, to si odemkneš, pak si odemkneš toho, že si spavneš do toho bossa.
Your team now holds the Kandarian dagger, an ancient weapon carved from human bone. Oh, ta kreta. Both the lost pages and the Kandarian dagger have been collected. Now, prepare yourself to battle the Dark One. To jsem ho nadlevel, já nevím. Co? Čo jsem nadlevel, nevím. Do čeho chceš? Já mám vlastně vepřem už ty už pointy. Tak bys životu, no třeba. Jo, jo, životy se hodí. Já to dám třeba i do stamene, navíc stamene. Jako první dávám meléčko, teda mám vždycky první. A jestli chceš, mám amulet pro tebe. Ne, nechci žebrat. Ale já mám plné ty štíty, já to nevyužiju, že jo. A víc pozem, kde jsi, počkej, tady jsi. Já ti to dropnu. Já jsem idiot, já jsem to použil! Ale on tě to dropnul, on tě to dropnul. Jsem stál. Dobrý. Já jsem idiot, sorry. Mohl jsi mít dva štíty. Nevadí. Dobře, víš to, i když ty to použiješ, tak ty dáš prostě ty štíty ostatním, takže to se vyplatí, abys to používal ty vždycky. No já vím, já nevím, proč to, že to používáte. Hej, ale to mačetu chci, to je dobrá nebo ne? No, tak to se podíváš jako na ty, na ten ten, jak to je, jí dávat damaž. Ale byl tady ten, nice. Maxování životy. Tady si pojďte snížit fear. Hlavně tady si pojď snížit fear. Pane, mě tě neposadne. Jdem na bossa? No jo, tak to jsou ti démoni, nebo jak se tomu nadává. Všechno. Jenže já se tak baví chodit pěšky. Já jsem kámo úplně trotl. A jdu na to, jo? No, takže. Pak a vždycky, když to budou házet, tak prostě dešní do boku jenom. Defend the book. The demon will stop at nothing to destroy it. You're welcome. Oh, dobrý, dobrý, dobrý. Jestli máš amulety, tak je použij. Já nemám. Co? No, amulety, jestli máš. Nemám. To.
I'm hit. Don't shoot me. Je boss. Takže poslední ta se zaspomněl, vole. Sorry. Nemá šanci. Gasi GG? No jo, ty bych se. It's gonna hurt you way more than it's gonna hurt me. Po mně, vypadni. Jestli můžeš tak heal, boss? No, taky možnost. Já mám hrozně moc těch blbostí. Jo. Dobrý, voda. Teď dívej na můj healing, podle mě budu hrozně velký heal. No, heal určitě, to jo. No, ty dívej se na moje flašky, prostě 18, ty vole. With the recitation of the passage, the physical manifestation of this dark spirit has been banished. 26,000 damage? Ale oni byli varioři, že? No. Evil is conquered, the earth is saved, you're welcome, human race. Level up jenom jeden. Jsou tam nějaký jiný supporti, otevře, co? No, vím o jednom. Tam je ten jako ten Ash jako support a ten má abilitu, že vidí jakoby krabice skrz zdi. A... No tak ten Ash dělá fear, že jo? A snižuje fear, no. Ne, protože snižuje fear, jo, já jsem se spolu s Hunterem, jo, tak tenhle snižuje fear, no. Můžeš mít jako support na fear nebo na HPčko.